Vítejte v Jarově laboratoři v horském speciálu na Sněžce. Říká se, že voda v nízkých teplotách opravdu mění své skupenství na pevné, a sice na led. My jako nejdůvěryhodnější televize u nás vám to dnes dokážeme. K dnešnímu pokusu nám postačí lahev pramenité neperlivé vody, kterou zde na Sněžce, na nejvyšším bodě České republiky, zkrátka strčíme do sněhu a za pár hodin se vrátíme a uvidíme výsledek. Po půl hodině se vracíme na místo činu a uvidíme, zda zde na Sněžce je až taková zima, že už nám voda zmrzla. Jdu k vám blíž, jak se můžete přesvědčit, voda je opravdu naprosto zmrzlá, takže stačí půl hodina na Sněžce a zmrznete tady. Tak si na to dávejte pozor, ale rozhodně toto navštivte. Já se s vámi budu těšit u dalšího dílu Jarově laboratoře.